Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska je tady se mnou Citro, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím. Dámy a pánové, dnešní videjko s halloweenskou tématikou, první jest v tomto roce. No a dámy a pánové, dneska se podíváme na tématiku něčeho, co si pamatuju, že jsme jednou točili s podobnou tématikou a neskutečně se vám to líbilo. To video má asi přes 100 000 zhlédnutí, 7 000 lajků, takže dneska si dáme video s tématikou toho, že se podíváme do labirintu, kde nás budou honit monstra, nebo nás budou honit hororové postavy, nebo nás budou lovit halloweenské postavy. A přesně o tom bude dnešní videjko, neboť se jmenuje Halloween Maze. V této mapce se nám vygeneruje náhodně labirint, do kterého se my vlastně nějakým způsobem dostaneme s Citrónem a naším úkolem bude se v něm nějakým způsobem udržet naživu a porazit vygenerovaného náhodného bose, který bude samozřejmě hororový a nebezpečný. Citróne, bojíš se, frajere? Ty jo, já se bojím, aby to všechno fungovalo, protože to zní jako fakt promakaná mapa. Takže tak, dáme a pánové, každopádně pokud by se dnešní videjko líbilo a chtěli byste další video s hororovou tématikou, není nic jednoduššího, tak zanechat like a jak byste mohli zanechat tu podporu nejvíc, než třeba tím, že dáte 2000 lajků, protože hele, fakt pro vás je to jedno kliknutí, ale tomu videu to neskutečně pomůže, takže zanech like, určitě videjko sdílej svým kamarádům s touhletou tématikou hororu, pošle jim nějaký ten halloweenský nádech Minecraftu a my se na to můžeme vrhnout, hele, takže co tady máme? Tady máme, kdo to vytvořil? Moc hezký, můžeme jít dál. Už jste viděli. Tady se dáš teda, že jsi joint player, takže já se joinu k hráčům. Ty... Jo, tak já teda taky. No. Tak, kolik si dáme respawnu? 3, asi necháme v základu, to vypadá, tady to můžeme dát dolů i nahoru, necháme si 3 a dáme start. A koukej na to, tak se nám to bude generovat, hele, vidíš? Hezky, tyjo, a tak to vidíme i tu mapu, jako, že víme kudy jít možná, no, trochu, tak kde nám, začneme. No to nevím, ale generuje se nám ta mapa. A naším úkolem v té mapě teda by mělo být to, že bychom měli najít loot, měli bychom se samozřejmě přežít a pak porazit nějakýho jednoho jmenovaného bossa. A tady už vidíš, že pod nás jsou monstra, který my musíme přežít. My se vlastně přes ten labirint musíme dostat k nějakému konci a po cestě nás bude čekat hodně problémů. No, tady to vidíš. Jo, to je ale dobrý, jak vylejzají ze země. No, ale tohle je zrovna asi ten jako, možná i ten boss, jako, nebo nějaký upír minimálně. Ale ježiš, tady jich je dalších kopa, milion hodně. Sesekal jsem ho, dobrý, je po upírovi. OK, takže my teďka tady musíme eliminovat teda další tyhle ty problémy. A hlavně bychom měli hledat i loot, tady by měl být i loot, pomocí kterého my dostaneme lepší zbraně, abychom se mohli k tomu bossovi dostat a zabít ho. Jo, tak to jo, to je dobrý, ty jo. To mají hezky udělaný a vygenerovalo se to dobře, ty jo. Dobrá animace. Já si myslím, že. Ale tady je čistá zrovna, hele. No, dobře, tak... je z toho diamantový blok, takže já jsem našel. Hele, našel jsem klíč. Jeden ze tří klíčů. Takže my musíme asi najít i klíče, mocí kterých se dostaneme domů. To mají dobře udělané. Tak pojď dopředu, ať najdeme nějaký pořádný věci. No jasně, musíme. Hele. To tady. To to je. Pozor. To past nějaká. OK. Je, pozor na to. Ježišmarja, ale dobrý, přežil jsem to, proběhni to taky. Tady máme dokonce i pasky, které v tomto labirintu jsou nás případně, dámy a pánové, tohle jako, to vypadá moc zajímavě, hele, počkej. Eliminujeme všechny hrozby, když tak se hlavně dojez, abys měl hunger. Aha. Hele, skvěle, to oni se tam střílej, faráři, tak to je bomba. Česta tam je, super, já do té česty. Běž, já to kraju. Tam nic není. Počkej. To vybrali. No ale jdou po nás fešáci, pozor, musíme jich teda zabít co nejvíce. Tak, vypadá to v pohodě, jo, vypadá to v pohodě, tak, OK, já se najím rychle, počkej, možná já jsem z toho dostal asi chleba, to tak vypadá, ono, ta čestka jako ti přidá rovnou nějaký ty itemy do inventáře, nikoli, že bys je bral, vypadá to, že mám 26 chlebů, což jsem předtím neměl. Já mám jen 16, takže určitě jsi dostal chleba. Tak jo, tady to vypadá jako za další cesta, tam je další upír, tak. Pozor na to, ale na toho upíra, pozor na tebe, upír. Ježišmarja. Ale jako, nespadly ty pasky, kdyby ani spadly ty pasky, je to lepší. Tak jo, frajere, ale tenhle, on nemá knockback, jako, to znamená, že ty ho nehit, když ho hitneš, tak on ti neodletí. Jo, dobrý, sesekal jsem ho, ale, takže dobrý, ale mám málo životu, musím se vyléčit. Tak, já jsem to proběh rychle, tady to vypadá, že je to prázdný, tady, ale tady něco máme. Dostal jsem šípy, OK. Super, tak pojď zpátky. Šípy. Teď půjdeme asi tudy, myslím rovně, ne, tady jsme, kudy jsme, ne, tu jsme nepřišli, čekaj. Tudy ne, běž. Tady je druhý klíč, hele, to vypadá, ano, druhý klíč.
Otevřela se nám boss roomka. A co jsi dostal z toho? Já jsem dostal šípy, takže teďka budu víc střílet. OK. Takže my jsme našli ty dva klíče, které potřebujeme v tom náhodným vygenerovaném labirintu. A dostaneme se k roomce, neboli k místnosti s bossem. Pěkný, pěkný, hezky jsme se tomu vyhnuli. Hele, další truhla, ber to. Jo. No počkej. Jo, aha. Tady píšou, že máš hodit 16 vlastně těch prokletých dustů, který máme v inventáři, aby se ti dal nějaký předmět. Já mám jenom 6, dobrý, tak to musím víc zabíjet. No ale počkej, teď jako oni psali, že to máme hodit do nějaký vany nebo něco takového, takže tady asi nebude. To musíme ještě najít, to bude někde před bossem, abychom dostali speciální předmět a nakopali mu zadek frajerovi. A teď musíme jenom zjistit, kde to je, protože my jsme tady... Ale tudy jsme už byli všude, ne? Jo, zpátky, takže musíme zpátky. Jsou zpátky za světlem, hele, asi pravděpodobně by to mohlo být fajn. No, tady máme nějaký světlo, ale kam teď? No tady je hromada monster furt ještě, jako tady jsme to asi úplně jako neeliminovali. Dobrý. Tak. Ale musím pak najít nějakou tu vanu, do který toho je teda asi pravděpodobně. A ty už máš 16? Jo. Pr. Za náma upír, ale pozor na to. Tamhle je truhla. No tady je upír, který mě asi jako... Jdu ti pomoct. Tak utíkej. Já bych rád frajere, ale já mám jako jenom srdíčko už. Čekám ho. Dobrý, mám ho. Dobrý, ale tady je truhla. No. Joj, dostal jsem léčení, já ti to dám. Dobrý. Počkej, vem si ho. Ukáž. Děkuji moc krát za tyto léčivé věci. Tak hele, vypadá to, že už se dám poměrně dokupy. My můžeme teda ale dál a teď jako káha, tady je další česta. Ne, co jsem dostal. Jídlo to vypadá. A tohle, dobrý. A tohle vypadá jako ta správná cesta možná aj, protože tady jsme ještě nebyli. Musím běžet za tebou. Tak. Dej mu Ečka, mám jednu pom, preventivku takhle. Tak, tady dozadu. To jsme pravděpodobně, protože ta generace toho labirintu vypadala větší, já si myslím, že jsme našli ty klíče poměrně rychle, ale... Chápeš, prostě furt nás čeká ještě něco, si myslím, něco málo. No musíme hlavně najít tu bránu k bossovi, že jo, to je důležitý. No to taky, kromě jiného teda, jako. Ale dávaj nám zabrat už, abych jako možná našel tu studnu, do který bych hodil těch 16 dustů, dostal bych tu speciální zbraň. To by se mi možná líbilo ještě více. To je byl klid. Jo. Už hledám kaldron, hele, vem si tady struhli něco, jestli chceš. Co jsi tam nechal, ukáž? Já jsem to ještě neotvíral, šípy. To je tvoje. Dobře. Šípy, no tak jo. Hele, tamhle je rakev zase, pozor na to. No, bum. Ježišmarja, upír. Dáme jednu, počkej, za náma něco. Skeleton, OK. Nic, co bych jo, nedal. Málo životu. Du. Dobrý. Hotovo, vyřešeno. Otvírám truhlu a dostal jsem jenom chleby, tak nic. No lepší než drátem do voka, frajere. Jako, ještě tady pár zombišů tady je. Pomáhám. No. Já si je zastřelím takhle. Ale upír, no upír. Tak, no počkej, tak možná toho upíra, já bych možná jako z dálky toho upíra mohl nějak jako trefovat, jako. Já nevím, jestli mu to něco dělá, já se to prostě od něj jenom odrazí. A jakože, have a nice day, prostě. Tak. Sekej ho. Tak dobrý. Okay. Tak, tady můžeme podívat se do levo boku, tady hele, za upírem bude 100% čestá. Ber to. Dostal jsem další kurz dusty, to znamená, že všichni mám docela hodně. Ale furt jsme nenašli tu studnu, do který se to dává, jako no. Myslím, že by to měl být kauldron, takže asi koukej po těch, po kotlíkách. A on tady vylejzá, frajer, pojď na něj, no. Tak zalez zase, frajere, hotovo, vyřešeno. Tak, tady něco svítí. Tady je nějaká další cesta dozadu, pojďme nejdřív zkontrolovat to vzadu. Nazdar chlapci, jak se máme, dobrý všetko? Jak se máte takhle na Halloween? Je to v pořádku tady takhle, že vás otravujeme? My jako sice úplně neradi, ale jako víte, no, prostě hele, Halloween je jenom jeden den v roce, tak zase buďte dobrý, ne? No, je a... fakt, že Halloween je na tohle dobrý, to se dá i slavit. A, mám to asi, není to ono? Jo, to bude ono, jdu tam za tebou. Co se to stalo? Já nevím, někam nás to teleportovalo. Já jsem skočil asi zpátky omylem. Dobrý, aha. Už jsem utruhli vystup. OK, takže teleport, tady máme teleporty, vidíš to, ty bláho. Otevírej. No, ale jako kde jsme, frajer? Hele, vylejzaj. No, to je sice hezký, ale
Vůbec nevím, kde jsme jako. On ten labirint doslova je labirint jako no. On není takový jako, že jednoduchý labirintos, který by řekl a prostě v pohodě, v klidu hoši, běk, to je dobrý, je to v klidu. Dvakrát doprava, jednou rovně a jste tam. No jasně, přesně tak. To není úplně, není to úplně tento typ labirintu, dámy a pánové, máme tady poměrně velké problémy. No jakože jich je hodně, neříkám, že nás jako zabíjej, krom teda toho upíra, ten nám dává pěkně na zadek, ale jinak je to safe. Tak. Nazdar, frajer. Dobrý. Je taky zales. Šípy jsem dostal. Ale já furt se snažím najít jako tu cestu, víš, jakože... Hele, mám tu nějakou ender truhlu, když pojď za mnou. Jsem kolodrum, našel jsem ten. Raz, jo, tak to jdu za tebou. 3, 4, tam prostě naházím, dostal mi něco za dva. Candy corn stuff, normálně jsem dostal nějakou... Nějakou hůl si dostal? No, ale co s ní jako? Hezky, já mám pumpkin hammer prej. Můžu tam taky ještě hodit znova? Já můžu. Já mám ještě taky šedou. Kaž? A kolik ti jich zbylo? No už 0. Škoda, já mám 7 navíc. Tak ale co s tím teda, jako máme pumpkin shit? Jožiš, koukni na mě. Já můžu skákat jak kovadlina normálně. Viděl jsi to? Neviděl. Tak já to předvedu v boji potom, to se musí zase nabít. Aha, tady to máš taky, takže jsme to vlastně našli, to je dobrý. A tady to píše right click, že tím můžu něco dělat jako pravým tlačítkem u toho. Bum! Že to nic nedělá. Já myslím, že máš taky to hammer, ne? Nebo ty máš tu stavku? Já vím, ale já si nemůžu kouzlit. Jo, aha, můžu. Ty bogo. Házíš po nich sekery. Já vidím, že na ně, jako, já vím, že na ně prší něco, jako že na ně prší asi jako něco. Doufám, že jsme nemuseli mít texture pack. No, ty nemáš texture pack? Ne, ty jo. Jo. Aha. Je, yeah. Všechny klíče nalezeny. Super. Že mi teďka musíme najít jako ty dveře zase k tomu bossovi, podle mě. Tak to bude dobrý, já na ní pak použiju to kladivo. A to klidně proběhneme, ne? To tady, hele, šup, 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 tak. Ideální, nazdar, jak se máme. Už tak tady jich je docela hodně. No nic, já začnu kouzlit, faréři. Pojď do nich. No jako tohle je, ale... Já jsem je na sebe stáhnul. Tohle je fakt jako rychlovka, tyto to kouzlení. Na ně prostě jenom prší, hele, a za chvilku jsou hotoví. Tak, no jo, no jako chvilku to trvá, ale zabije ho to, že jo. Tak jo. Kam teďka, já se půjde doprava. Běž, tam to vypadá ale krátký, nějaký slepý, ne? No tady je upír hlavně, ale naštěstí on je, aha, chtěl jsem říct, že je bugly, ale není úplně, no. Spíš kolik, au, jako au, pod, už... kolik potřebuje teda toho kouzlení, no, poměrně to jde. Tak, co tady? Neměl tam rakev náhodou? No, hledám, kde má rakev, frajer, ale tady má rakev. Tak to vyber. Heal potion. Super. Tak. Nazdar, fešáku. Hele, tamhle něco svítí vzadu, nemáme jít tudy. Koukni na to. Za světlem. No, já bych to zkusil, hele, truhla tu vyberu já. Nějaký curse dusty, hele, to bude ono. To vypadá jako no. Možná i. No, jsme tady. Nějaký hřbitov. Já se vyléčím ještě. Spider Queen! Ježišmarja. No, tak to je teda bomba, no. Tady jsou ty bossové fakt jako náhodně. No asi jo, no. A tak to by nebylo špatný tohleto jako natočit víckrát, že bychom se jako koukli na další bosse ještě. Au. Dobrý. No počkej, my se teďka dostáváme, my jsme prošli prvním patrem a teď jdeme do druhýho. Tam je víc pater pravděpodobně. To je dobrý, tyjo. Takže teď se nám vygeneruje druhý patro, to tak vypadá. No. Aha, a pokračujem s věcma, to je dobrý. No já vím no, ale... Tak. Okej. Okay. Takra. Ty nemůžeš trefit, když lezou ze země. No nemůžeš no, ale počkej, tady na nic neprší. Frajere, já chci, aby tady prš... Teďka mě zklamala moje vlastní zbraň jako. Moje vlastní kouzelná hůlka jako... Ale dává mi tam nějaký déšť, ale když se podíváš, oni jsou ty skeletoni tak jaký, že ono jim to nic nedělá, že jo? Takže já musím na ty zomboše jako možná. Že ty jak k tomu pomalu, tak jim to aspoň dává damage. Tak. Dobrý, ty jo, já se musím ale vyléčit. Tak, ok. Šíp ještě k tomu. Že jsme ani jednou neumřeli, to je dobrý, ale tady jich je víc trošku, viď? No podle mě to bude těžší, hele.
To si myslím já upřímně. Tak. Jdeš na něj, frajere, ještě, hele, pohoda s tebou, lahoda, ok, dobrý, to je dobrý. Ale já bych řekl, dámy a pánové, že bychom možná se na tu další část labirintu mohli udělat, podívat v dalším videu, v případě toho, že byste tady zanechali nějaký pěkný ohlas. A dáme si další, třeba dvě patra v příštím videu. Bude to půlhodinová epizodka. A je tedy počkej. No. Ale je to na nich, jestli to dáme, protože by mohli dát u tohohle videa aspoň nějaký lajky třeba. Přesně tak, dámy a pánové, pokud tady uvidím 2000 lajků, dobře, 15-2000 lajků, uvidím pěkné ohlasy, tak bychom si mohli dát další část z tohohle videa s tematikou, kdy bojujeme proti monstrum v halloweenském labirintu. Takže je to čistě na vás, pokud byste chtěli pokračování, zanechte tady like, my to tady dneska ukončíme. Vaše ohlasy rozhodnou o tom, jestli natočíme další pokračování. Takže asi tak. Zanechte like, komentář, na poslední řadě odběr. My se tady dneska prozloučíme. Myslím si, že v případě toho, že tady tu hru vypneme oba, tak tady příště začneme rovnou hrát, takže můžeme klidně tady hezky pokračovat. Tak jo, mějte se krásně, zanechte like, komentář, odběr ještě jednou. Pojďte se na můj Instagram nebo na můj Twitch, na Citronův kanál a uvidíme se. Zatím ahoj. Mějte se a čau čau.